Ahoj, v tomto videu bych vás rád seznámil s dalším kouskem z opravitelných atomizérů určeným pro přímé kapání i pro použití s téčkovým tankem, a to Eternity od firmy Vision. A dále bych si dovolil malé srovnání s klonem Venus, který by měl být přesnou kopií tohoto atomizéru. Jdem se na to podívat. Eternity nám teda přijde v takovéhle pěkné, úhledné krabičce a v ní se tedy skrývá anglický manuál. Dále téčkový tank. Sáček s náhradními spirálkami plus náhradní krytky téčkového tanku, již silikonové, takže nic neteče. Spirálky jsou dvě namotány samotné a jedna, tudíž jsou tři, jedna včetně připojovacích kolíčků. Ta, co je s připojovacíma kolíčkama, je složená ze tří slabých knotů, ty ostatní jsou taky asi a jsou smotány dohromady. Takže je to takový trošku preciznější. No a pak už je tady vlastní atomizér, který se skládá tedy. V první řadě strnu na téčko s již osazeným knotem. Vidíme tady konec. Základny, 510 závit, přisávání vzduchu ze spoda s zmíněnými kolíčky, které se nasazují a pod ně se skřípe kantal. Plus tady uprostředka, to jest přisávací trubička pro vzduch ze spoda ke spirálce, což je naprosto úžasné řešení toto. Není nutno si hlídat hulváta. Takže to je základna, na kterou patří tento střed. Střed je opatřen ještě značkou Vision plus ET. Všude jsou silikonová těsnění. No a pak podle toho, kterou variantu zvolíme, jestli zvolíme variantu kapání či tanku, použijeme kužel. Zde máme kužel, který je určený pro tank, takže my si ho sem takhle falešně nasadíme. Takže potom to asi vypadá v tomto stylu. No a dále zde máme ve výbavě, sundáme si tuto záležitost, máme kužel, který je určen pro kapání, to je tento. Našroubujeme. A zde máme drip tip na kapání. Takže tak toto vypadá sestavené pro kapání na
pro přímé kapání na spirálku. Plus zde máme ještě krytku závitu Ego, kterou lze našroubovat na Ego hlavu a krásně nám z toho vznikne takovýto kompaktní díl. Takže toto je Eternity od firmy Vision. A pokud budeme chtít nějakým způsobem porovnat s Venuší, kterou máme tady v krabičce, takže první rozdíl, jiná krabička. Druhý rozdíl bych řekl pouze v tom, že síla knotů se mi zdá tady u Venuše silnější, plus jsou zde jenom dva setupy připravené. No a samotný atomizér máme zde. A pokud budeme porovnávat, tak je zde pouze rozdíl v drip typu, ve tvaru drip typu. Jinak co se týče dílů, tak jsou mezi sebou záměnné. Vyzkoušel jsem závity, pasuje to. A když se člověk podívá trošku opravdu zblízka, tak je vidět, že tedy Eternity má navrch provedením. Ten chrom je opravdu, opravdu kvalitnější. Povrch hladší, kvalitnější, než má Venuše. Nicméně obě jsou to luxusní zařízení a je opravdu na každém, co si vybere. A tohle to jsou opravdu, opravdu jediné rozdíly, které mezi těmito dvěmi výrobky jsou. Takže drip typy plus provedení, pokovení je opravdu u Eternity znát, že je krapet lepší. Eternity Venus. Další rozdíly, které jsem ještě našel, jsou Eternity v základu namotaná spirálka 1,8 ohmu, Venus v základu namotaná spirálka 2,3-2,4. Takže toť rozdíl, který se dá tedy vlastně změnit vlastním setupem a je to naprosto na stejno. Našel jsem ještě jeden rozdíl a to. Rozeberu-li si Eternity, vidím počet přisávacích otvorů ze spoda. Jsou to vlastně otvory, které nám táhnou vzduch při použití tanku i při použití kapání a zároveň tam tudy prochází likvid i dolů do kotelny. A rozeberu-li si Venus tak vidím, kolik mám kde dírek. Těžko říct, v tenhle ten daný moment se nedá říct, co je lepší, či je to na stejno. Já bych řekl, že v tom moc velkého rozdílu nebude. Nicméně průchod vzduchu dělá taky hodně. Takže to jsou tyto dva kousky. Co bych doporučil před vlastním uschopněním, tak jako je mým zvykem, zakápnout spirálu, trošku vypálit,
kouknout, jestli nám někde nečervená spirálka. Tady vidím 1,8 ohmu. Takže. No. A vlastně tímto úkonem bych řekl, že Eternity připravená k použití. Když ji mohu zavřít. Tak. Použít kapací konus. A můžeme to zkusit. Kouří to jako ďábel. Opět chladnější dým, tak jak je u té dílky znát. No, takže toto je Eternity v použití a kapání. A pokud tuto záležitost budeme chtít použít s tankem, sundáme tento kužel. Nasadíme si kužel určený pro T-čkový tank. Zde mám T-čkový tank se silikonovou zátkou, který je i dodáván k Eternity. Naplním. Zavřu. Tak. No a pak už pouze jenom narazím na trn. Tak. A můžu kouřit. Tento systém je opravdu velice vymakaný. I to provedení teda je to špička. Takže to je Eternity od Vision, použitá v tomto případě s tankem. Rozdíly mezi Venuší jsme si nějaké ukázali. No a tím by se vlastně dalo toto představení uzavřít. Takže ať vám jeden či druhej, ať vám kouří, mějte se pěkně a u dalšího videa se budu těšit. Na shledanou. Ahoj.